Zatímco každý stát, každá země nějakým způsobem bojuje s koronavirem, tak začíná nám nový boj stále více se drát do popředí. No a to jsou peníze, čili už nám klepe na dveře ta ekonomická krize. Ono samozřejmě všichni víme, že ta recese už klepala na dveře nějakou dobu. Bylo jasné, že ta přehřátá ekonomika už postupně půjde zase dolů, jako obvykle, to je normální ekonomický cyklus. No ale samozřejmě mohl to být jenom takový jako lehký prolaps. No a on to nebude lehký prolaps. Teď už je jasné, že to bude něco horšího, daleko vážnějšího. No takže, protože nás čekají nezrovna veselé časy, tak si řekneme něco, co vlastně není moc veselé, ale aspoň je to trošku úsměvné a zajímavost. Ano, podnikatelé jsou na tom špatně a všichni bojují. Pro některé to bude výzva, někteří to zvládají docela dobře, změnili si biznes, šli víc do onlineu, OK, proč ne? Zajímavý na tom je ale, jak se chovají milionáři. Různí milionáři se chovají různě, nebo možná budeme mluvit spíše o miliardářích. A vezmeme si hned jednoho na paška, prosím vás. Takže prvního tady máme Richarda Bransona. Znáte Richarda Bransona? No to byste měli, prosím vás. Virgin. Jestli vám něco neříkají Virgin, tak asi nežijete v Británii. Tak jo, ještě jednou. Virgin je obrovská mamutí společnost, kterou tenhle ten člověk, milionář Richard Branson, vybudoval v podstatě od nuly. Obrovský kus práce, za který samozřejmě dostal, myslím, to bylo v roce 2000, titul rytířství a tedy možnost užívat od královny titul Sir. Tedy je Sir Branson. Ovšem, zdá se, že asi o ten titul přijde. Richard je velice oblíbeným milionářem, miliardářem, dá se říct, nebo velmi oblíbeným, protože zároveň je i určitou formou filantropa. No a teď, prosím vás, putuje všude petice, kdy lidé Britové žádají o to, aby mu bylo odebráno to rytířství, tedy ten titul Sir. A teď si povíme, proč. Tento miliardář, aby nemusel platit v Británii daně ze svého obrovského biznisu, tak se odstěhoval na Panenské ostrovy, které jsou samozřejmě také v rámci britského Commonwealthu v podstatě stále Británie, no ale je to daňový ráj, moji milí. Takže neplatí v podstatě Británii. Už myslím, že se tam odstěhoval oficiálně 2017. Jako, myslím, že to bylo jedna z reakcí jako proti Brexitu. Takže se odstěhoval a prostě od té doby neplatí rozhodně definitivně daně v Británii. Myslím, že to bylo 2017. A od té doby neplatí už vůbec prostě daně. Vůbec. A tenhle ten miliardář si teďko 20. dubna si zažádal britskou vládu o půjčku, aby zachránil svůj biznis. O půjčku v rámci chce 500 milionů liber půjčit. By mohl zachránit své Virgin Atlantic, což je jedna z jeho velkých společností. Jsou to prostě aerolinky obrovské. No a to samozřejmě britská vláda pomáhá podnikatelům v krizi teďko, stejně jako česká. No, řekla bych trošku líp než ta česká. Trošku víc než ta česká, jinak víc. Víc. Každopádně, ty peníze jsou teda větší, co aspoň takhle může vidět, jo. Prostě minimálně živnostníci dostávají 10 až 25 tisíc liber, podpory a tak dál, takže samozřejmě ty firmy taky. Ovšem, háček je samozřejmě také v tom, že ta společnost musí prokazovat nějaké zisky, tak to je stejné jako v Česku. Teď teda pletu, prosím vás, živnostníky dohromady a firmy, takže teďko se přesuneme na firmy. Firmy, které prostě musí vykazovat zisk a tak dále. Takže tam samozřejmě Británie také dává půjčky podnikatelům, takzvané bezúročné a tak dále, nějaké výhody další. Ovšem, musíte přece být daňový plátce, musíte odvádět nějaké peníze. No a v momentě, kdy vy neodvádíte žádné daně, vůbec vás vlastně nezajímá ta země, najednou od ní chcete 500 milionů liber. No, to hodně naštvalo. Teda ku podivu dokonce i pravicová vláda, i když to myslím ještě nebylo pod Borisem Johnsonem, který už je samozřejmě zpátky v kanceláři, tak zdráv, dokonce se synkem novorozeným, tak prosím vás, jo, to si povíme, to vám hned řeknu v dalším videu, co je Boris Johnson a jeho o 2 měsíce a kousek narozený dřív chlapec. Tak
Tak prosím vás, pravicová vláda to ještě vlastně pod taktovkou Dominika Raaba mu to schválila, neschválila, mu to, mu jako schválila, že mu to nedají. No a lidi se tak naštvali, hlavně on udělal ten podnikatel ještě jako Richard Branson, který prostě udělal, sponzoroval koncert pro Venezuelu a všechny různé filantropické věci. Tenhle ten člověk, prosím vás, řekl při svým obrovským enormním bohatstvím, tak řekl lidem, svým lidem, ať si vezmou osmitýdenní jako neplacenou dovolenou, což samozřejmě jako lidi hodně naštvalo. No a teď, když mu vláda ne, jakoby neschválila tu půjčku, řekli, že mu nedají žádný peníze, opravdu dokonce i pravicová vláda mu to řekla, že nedá, tak víte, co on udělal ještě ten den, teda jako trucovitě, nebo on to tak trošku působí, teda, prosím vás, zastavil jeden ze svých ostrovů, chudák, aby získal těch 500 milionů, tedy. Tak zastavil jeden ze svých ostrovů v Karibiku, Cocos nebo Nesanle, Negus Island, nebo tak nějak se to jmenuje. Prostě jeden ze svých ostrovů zastavil, prosím vás, musel zastavit jeden ze svých ostrovů v Karibiku, aby měl teda ty peníze, které mu odmítla dát vláda britská z peněz daňových poplatníků. Takže asi chápete, jak to všechny naštvalo v téhle době. Je to dost zvláštní, že člověk, který sebe profiluje jako filantropa, posílá pomalu peníze Venezuele, tak pak v krizi žádá od své vlastní země peníze, což je absurdní. Přitom to je docela jako zajímavá story celého toho jeho biznesu, no to musím na jeho obranu říct. On vlastně začínal tím, že vlastně jako student, myslím, že v roce 1970 založil časopis Student, takže začal vlastně jako novinář, dá se říct, pak založil síť nahrávacích studií a tak dál a pak vlastně pokračoval. Tak dělal prostě potom a posunul se do jiných odvětví, takže vlastně jako byl to opravdu doteď velmi respektovaný miliardář a to jako dokonce mi přijde, že i lidi z Labour Party, což je už co říct, ty nenávidí milionáře, miliardáře úplně, tak i ti ho nějakým způsobem brali, ale teď už teda ne. A ještě navíc teď udělal, teď to bylo myslím v úterý 5 hodin, kdy zasedala vláda, prej vypadl všude v Británii, na pár minut teda prej nějak jenom, ale všude prej vypadl Virgin Media jako internet, protože on je jako jeden z internetových poskytovatelů. A ty ostatní sítě prej měly jaký nějaký přerušení. A není to potvrzený, ale lidi se domnívají, že on jako se takhle mstí britský vládě, že bude nechávat jako vypadávat Británii internet. Jako Virgin Media jsou jenom jedním z poskytovatelů, jo, pak máte ještě různý další, Orange, BT, já nevím, prostě další, ale jako tohle je síla, no. Tohle je jako neuvěřitelný, že člověk, který jako buduje, on se narodil v roce 1950, jo, takže mu je 70, mu je dneska, počítám správně, 70 let si buduje dobrý jméno, nebo tak 70, tu svoji kariéru, nějakých 50 let si obuduje dobrý jméno a pak ho ztratí, takhle jako během doslova pár dnů. To je síla, no. Takže tohle bych asi, to je, prosím vás, Richard Branson. Ale jinak jsou samozřejmě další podnikatele, kteří jsou příkladní, tak vám příště o nich také ráda popovídám, protože není každý stejný, ale je zvláštní, jak se v té krizi jako by lámou ty charaktery a tak, nebo spíš nelámou, ale ukazují v plné šíři. A to je jako neuvěřitelné. Takže asi tak. Mějte se hezky, moji milí, a nezapomeňte, že i když je krize a bude ještě hůř, bych vám chtěla srdečně říct něco pozitivního, ale evidentně ne, není co. Sice se nám uvolňují pravidla nebo možnosti, a už můžeme tak trošku i s rouškem, ale chce prostě se osvobozovat a vypadá to třeba v Česku dobře a i ve světě postupně už se to trošku, jakoby to, ty čísla jdou dolů. I když pořád ještě jsou leckde vysoká, tak jako vypadá to, že ta krize už fakt útočí a nebude to snadný, ale dejte si pozor, protože krize jsou vždycky jenom chvíli. Vždycky všimněte si, že každá krize trvá pár let. Všechny krize se překonaly. Krize z 20. let, i když tahle to z konce 20. let, když tahle to vypadá, údajně se říká, že bude ještě horší, ale já si myslím, že ono
podle mě bude možná stejně špatná, ale si myslím, že ve světě to v podstatě nebude horší, protože pořád máme online, pořád máme nějaký home office a další věci. A pamatujte si na jednu věc, moji milí. Peníze se nikdy nestrácí, jenom se přesouvají někam jinam. A biznis nikdy nekrachuje, jenom prostě se musíte předělat. Bude to oprus, bude to otrava pro všechny, pro hodně lidí to bude změna i životního stylu, ale prostě krize neznamená konec a všechny krize, když se podíváte do minulosti, prostě vždycky nějakým způsobem lidstvo přežilo. Takže pozitivní to bude, ale pokud jste pohodlný typy, máte rádi svůj klídek, nemáte rádi změny, tak pro vás to nebude dobrý období. Pokud máte rádi změny, tak to pro vás bude velmi zajímavé období, ale to asi víte i bez země. A já myslím, že už je to teďko víc než vidět. Tak jo, milí, moji milí, ale co vám chci hlavně říct, tak ať změny či nezměny, ať krize či nekrize, ať cokoliv, tak uvědomte si jedno, můžete ztratit peníze, můžete ztratit majetek, ale nikdy nezískáte, můžete ten majetek vždycky něco získáte zpátky. Vždycky se nějak udržíte a nikdy nezískáte zpátky dvě věci. Život, o který přijdete, a dobré jméno, o které přijdete. To se stalo Richard Bransonovi. Dejte pozor, ať se vám to taky nestane. Je krize, ale to neznamená, že končí svět a lidé naopak jsou citlivější k tomu, jakým způsobem se chová. Pozor na to, můj. Tak jo, mějte se hezky. Ahojky. Janina z Londýna. Ze Sudet, vy víte, že teď jsem tady uvězněná, že žádný letadlo mi do Londýna neletí. A Virgin Atlantic už vůbec ne. Už vůbec ne. A to Richard Branson měl ještě společnost Virgin Galaxy na lety do vesmíru. To nevím. A možná ten asi možná tam se může odstěhovat a tam budovat nové dobré jméno. Tam možná galaktiané, mimozemšťané budou z něj nadšení. Vidíte, jak je dobrý vždycky si dělat další vrátka? Tak nezapomeňte si taky udělat svůj další vesmír. Papa, ahojte, Janina.